Za několik málo dnů si budeme připomínat 17. listopad. Ten se bude slavit v Roudnici nad Labem na několika místech, několika způsoby. My jsme před Podřibskou nemocnicí, kde proběhne velký koncert. Více nám o něm řekl primář nemocnice Ondřej Krajník. Jsme v Podřibské nemocnici, ale dnes kvůli speciální akci, která se chystá na polovinu listopadu. Více nám o ní řekne Ondřej Krajník. My jsme připravili na 17. listopadu, přesně 6 let po demonstraci v roce 2012, která byla před nemocnicí, koncert pro nemocnici a neb, pane bože, za co krajský soude, kdy se sejdeme s umělci z Podřibska nebo s kořeny podřibskými a oslavíme 17. listopad netradičně před nemocnicí. Kdo na té akci vystoupí? Na akci vystoupí za umělce to bude pan Michal Horáček, dále Jana Štěrbová, operní zpěvačka, dále to bude Kateřina Velebová-Peřinová, herečka z divadla Radka Brzobohatého, dále Ambiem, soubor irských, anglických a skotských písní, dále vystoupí Maďa, zpěvačka z Vědomic, dále vystoupí Klárovo kvarteto, a slovem bude provázet pan Vlastimil Štverák. Takže to bude akce, která nebude na pár minut, ale to vypadá na celodenní koncert. Celodenní ne, ale 2 hodiny určitě zabere a těšíme se, že se před nemocnicí sejdeme v hojném počtu, protože to výročí chceme oslavit důstojně a chceme celou veřejnost upozornit na tu situaci, která teď v nemocnici panuje. Takže ta akce není uzavřena jen pro zaměstnance, lékaře, Podřibské nemocnice? Ne, je pro veškerou veřejnost. Chceme veřejnosti sdělit důležité informace o budoucnosti naší nemocnice a jenom ve stručnosti řeknu, že nemocnice je 3. rokem v provizoriu, 3. rokem krajský soud nařídil dohled nad naší nemocnicí a ty soudy, které vyšetřují údajné tunelování v naší nemocnici, tak se neposunuly ani o milimetr. A jediný důkaz zatím nebyl předložen, ta nemocnice toto dlouho nevydrží. A takže těšíme se na koncertu. Já děkuji za spolupráci a všechny srdečně zvu na koncert před nemocnici 17.11. v 10 hodin. Pozvánku od primáře už máme za sebou, co nám k tomu řekne něžnější část zdejší osazenstva Renata Tylová. Tak přípravy nebyly jednoduchý, protože měli jsme na ně málo času, ale děkujeme všem, kteří přijali naše pozvání na akci a všem, kteří se zúčastnili na těch přípravách. A ještě jednou bych chtěla pozvat všechny občany Roudnice, okolí, přijďte podpořit naší nemocnici, určitě to stojí za to. Přijdeme, díky. Tak vážení přátelé, nezapomeňte, přijďte oslavit 17. listopadu sem před nemocnici.